No, to je super. Ahoj, počkej. Zapni, můžeš to zapnout. Ahoj, já jsem Filip a vítám vás teď na našem posledním panelu Dnu antikapitalismu, který se jmenuje Radikální levice ve střední Evropě. Tento panel je pořádán ve spolupráci s Ekumenickou akademií v rámci školy Alternativ za podpory Rosa Luxemburg Stiftung. A pokud máte zájem dostávat od nás informace o našich plánovaných aktivitách, tak vyplňte kontakt list, který mezi vás bude zaslán. Jinak našimi dvěmi hosty jsou Tobias Pfiger, který je místopředsedou Die Linke, a Marta Titzner z Razem. A slyšíte? Ještě blíž? Je to takhle v pořádku? Dobře. No a já jim tedy nyní rovnou předám slovo. A jako první promluví Marta. Hi, good morning. Is it audible what I'm saying? Yeah? Okay. I came here to present the situation in Poland, the situation of the left, as far as I understood. So I will start. I think I want to say like three major things. One is the recent situation in the last 2 years we are having, so after the last elections of the right-wing government. Then I will maybe say a little bit about the general situation, like the general Polish situation politically from 1989, like to give a broader perspective a little bit, and then I want to say this and that about how Razem operates, what it is, and what our plans are, how we are doing, and so on. Tak dobrý den, já bych vám tady chtěla říct něco o Polsku. Budu vlastně mluvit o třech věcech. Nejdřív o nedávných událostech v Polsku, nebo tedy budu mluvit především o polské levici, jak ji vidím já. Nejdřív řeknu něco o nedávné situaci v Polsku, o nedávných událostech, když byly volby. Potom představím takovéto obecné polské politické nějaké pozadí, abyste k tomu měli ten širší kontext. A potom řeknu něco o tom, jak funguje Razem. As you probably are aware, we are having a right-wing government now, the government of Law and Justice, Peace Party. They won the elections in 2015. And this was the time when also some major shifts on the left happened around this time of the elections. These elections were ended a period of eight years of liberal government of a party called Platforma Obywatelska, so Civic Platform. Jak nejspíš víte, my teď máme v Polsku pravicovou vládu práva a spravedlnosti, PiS, a tyto volby z roku 2015 vlastně byl doprovázen i velkými pohyby na polské levici. A vlastně kulminovaly 8 let vlády liberální strany. Občanská platforma. Before the elections, there were like at every elections there were there was an attempt to create something new on the left. We saw the right was about like probably would win, and the left was back then represented by two powers. Okay, I cannot say they were both major, but two powers. One was the post-communist party, and the other were the Greens, who operated in a niche. They were never in the parliament on their own. Před těmi volbami tady byl vždycky byly nějaké pokusy vytvořit nějaký nový levicový subjekt. Do té doby vlastně levicové strany nebo levicové subjekty v Polsku byly dva, ty hlavní, i když tedy nemůžu říct, že by byly jako přímo velké. Byly to tedy vlastně postkomunistická strana a Zelení, kteří tedy vždycky byli
jenom nějaké jako specifické prostě části obyvatelstva neměly jako mainstreamový nějaký dosah. And apart from that, they were like circles and people operating outside the party life in different movements, organizations, NGOs, online platforms, Facebook groups, and so on and so on. A potom tam samozřejmě nalevo bylo spoustu lidí, kteří se organizovali v různých skupinách, hnutích, nevládních neziskových organizacích, nějakých online platform a tak dále. The idea was to form a big coalition, like a coalition of the Greens, who were the only party, with other, you know, movements, smaller movements, to make a common progressive front to run for the parliament. And this attempt failed because the Greens decided to go together with the post-communist, to form a coalition with the post-communist. So all these organizations, non-party organizations, were left, so to say, alone on their own. And they nevertheless decided to form something new, which then turned to the Razem party. Byly tady nějaké představy tedy vytvořit koalici s jednou ze stran, se stranou tedy zelených, že tedy by tam ostatní, do toho se zapojily i ty různé nestranická hnutí, ale toto tedy nevyšlo, vzhledem tomu, že zelení uzavřeli koalici s tou postkomunistickou stranou. Tímto tedy vlastně byly ty nestranická hnutí tak jako nějak ponechány prostě sami sobě, ale stejně se rozhodli vytvořit společně nějaké hnutí, nějakou stranu a z toho tedy vlastně vzniklo Razem. And the elections came and peace won. They have majority in the parliament. They govern on their own. We have in the parliament, apart from that, two liberal parties. One is the Civic Platform, and there was another new liberal party, which is like basically a clone of the of this liberal like platforma. And and these are the two major, so to say, powers which oppose each other now. There are two more parties. I don't want to go into it, maybe, especially as I don't have any charts or anything. You want it's maybe too much information. But what is important is that neither Razem nor this coalition of post-communists and Greens reached to the parliament. Pak tedy přišly volby a PiS vyhrálo. Vyhráli. Vládnou sami, mají většinu v parlamentu a kromě nich se v parlamentu nachází ještě ty dvě liberální strany. Na občanská platforma a potom ještě jedna v podstatě neoliberální strana, takový jakoby klon občanské platformy. A PiS a tyto dvě strany teda jsou teď vlastně ty hlavní političtí aktéři v parlamentu. A je tady, pak jsou tam ještě nějaké dvě strany, ale ty nejsou zase tak, o těch nebudu mluvit, vzhledem tomu, že nemám ani žádnou prezentaci k tomu, ale je tedy dobré zmínit, že ani Razem ani ta koalice zelených s tou postkomunistickou stranou se nedostali do parlamentu. Which was seen by some people, it was seen like a huge defeat because there is no left-wing party in the Polish parliament right now. By the others, it was seen as a kind of a success because it was the end of the post-communists in the parliament in Poland after 1989. For the first time, they didn't go to the parliament, and for many people, the post-communist party was the obstacle for the new left to be born. Toto tedy bylo mnoha lidmi vnímáno jako porážka. Vzhledem tomu, že teď v parlamentu není žádná levicová strana, ale také někteří lidé to brali vlastně jako výhru v tom, že poprvé se
ta postkomunistická strana nedostala do parlamentu. A někteří lidé vlastně na levici brali jako velkou překážku nějakého nového levicového hnutí. This post-communist party is nominally called left. It has the word left in the name. It's called Sojuz Levice Demokratyczne. I don't want to generalize. They were a big party with a huge history. But their mainstream and their main actors, they're you know, economically liberal and socially conservative, with some, you know, some slight touch of left-wing politics here and there, and they're very, very far away from the what is now new ideas on the left. So many people don't even perceive it as the left anymore. Tato postkomunistická strana, Svaz demokratické levice, ta tedy má ve svém názvu levice, ale nechci tady úplně to zobecňovat, vzhledem tomu, že je to velká strana s velkou historií, ale v podstatě ekonomicky ta strana je liberální a společensky nebo sociálně konzervativní. Takže nemá vlastně moc společného s nějakými současnými levicovými myšlenkami. So what we are having now in this now 2.5 more years to the next elections is what we hope, at least, the time where something new can be born. And of course it's not said that it will be born. It's not said that the post-communists are dead. It's not said that something new is really emerging to this extent of that it can make a real change. But this possibility is there. It's just that the situation, objectively, politically, is very tough for the left, because it's outside the parliament. The main political division is between two right-wing blocks, liberal and nationalistic, and building something new, building a real third option is very difficult, but it can be done. A co tady teď nás čeká vlastně v těch 2,5 letech do dalších voleb, tak je možnost vzniku nějakého nového levicového subjektu. Tím tedy jako neříkám, nebo není tím myšleno, že něco jako takového vzniknout opravdu musí, nebo opravdu vznikne, ani že nutně musí být ta postkomunistická strana už jako úplně mrtvá politicky, ale ta možnost tu je. Samozřejmě nevíme, jestli se něco takového povede. Toto je pro levici v Polsku těžká doba, vzhledem tomu, že hlavní politická opozice je tedy mezi liberálním pravicovým a nacionalistickým pravicovým křídlem, mezi dvou pravicovými stranami. Ale nějaká ta naděje tu je, nebo ta snaha tu je vytvořit něco levicového. So this was this short perspective, and in the long perspective, I don't know if I really say something new for people coming, you know, from the region and knowing how it develops in the region. But I think it's maybe necessary to say and to stress it how we diagnose the general development of the political scene in Poland and how we in Razem see our role in this, because it's I think a role which is broader, and the perspective we're having and the ambitions we're having are bigger than just, you know, have some slight impact somewhere, change something little, and so on. Teď tady vlastně nevím, jestli budu říkat něco nového pro lidi z toho regionu, ale myslím, že je důležité vlastně říct, co my jako Razem, jak my tu situaci vidíme a jaké jsou naše tady plány, protože to, co my vlastně plánujeme, tak to není jenom nějaká
jako malá změna, nějaké, jako občas nějaké malé zlepšení něčeho, ale vlastně máme mnohem jakoby širší ambice a hlubší. So how we are seeing the political scene is we see two major like ideologies, two major which transform into two major political powers. Not you can name like many parties that belonging to one or the other. They varied over time from the early 90s till today. There is this like modernizing culture, like the culture of modernization, of catching up with the West, of imitating the West and implementing the liberal policies, the liberal ideas in like countries which are like backwards. Okay, so the liberals define themselves as being or define the societies in Central Eastern Europe as backwards, and they want to modernize it by imitation. Tak jak tady razem vidí tu situaci, máme tu vlastně dvě politické síly, které teda můžeme můžeme uvést různé strany, které patří do těchto z těch dvou politických táborů. Ono se to také jako různě měnilo. Tak ale hlavně máme tady vlastně jedna z těch sil, je tady ta jakoby liberální, která se snaží o nějakou modernizaci, o dohnání západu, který teda tím, že se budou implementovat nějaká opatření, která vlastně západní liberální státy mají. Tato strana tedy vlastně označuje východní Evropu za nějakou jakoby zaostalou, za tím západem, a snaží se ji tedy pomocí toho liberalismu dohnat. And these are people who are like implementing, you know, neoliberal policies for many years, like liberalizing the labor market, lowering taxes, giving up on the poor and excluded, and focusing on building the middle class, modernizing the country only in places where the middle class needs it, and like neglecting all the rest. So basically, in the beginning of the 90s, privatizing everything which could be privatized without seeing the cost, the social cost of it. I think it's a policy which is familiar for all the countries in the region. A tato modernizace tedy, nebo tato strana se toho snaží dosáhnout zavádím nějakých neoliberálních politik, tedy třeba liberalizace pracovního trhu, snižování daní, v podstatě jako ignorování chudých a na úkor nebo stavění, rozšiřování třeba střední třídy nebo podporování i střední třídy, modernizace v místech, kde se vlastně vyplatí a ne jinde, taky v 90. letech třeba privatizace, které vlastně bez ohledu na to, jaká bude potom jejich nějaká společenská cena té privatizace. A toto je, myslím, jako příběh, který jako dobře známe tady v bývalých nebo v zemích východní Evropy všichni. And opposing to this, we have the second power, which was always excluded from the government before. It hasn't been in power until recently. Okay, with small like periods, but they were never really in power for longer, which is the nationalistic right, which has always taken the place of what is sometimes in the West taken by the left. So they were opposing what the liberals did because they saw it as a threat to the people. They saw it as a threat to the people on two different levels. So one is the economic level, and it must be acknowledged that the what is now law and justice, these circles, they always stressed the costs of the neoliberal politics. They did it. Long before the new left really started doing it, they did it in a different way,
they stressed other values and so on, but they did it. And the second critique together with this came in like worldview questions, right? So they rejected modernization also in also when they were talking about like human rights in general, like women's rights, LGBT rights, I don't know, multiculturalism and so on. They felt colonized by a different culture, both like by the West, so to say, both in terms of economy and in terms of soft culture. A proti tomu tady máme ten druhý subjekt, to nacionalistickou pravici, která byla do té doby, do téhle doby z toho politického prostoru nějak jako vylučována. Tedy až na nějaké jako krátké třeba časové úseky s malou politickou mocí. A tato strana tedy útočí na ty liberály vlastně ve dvou hlavních bodech. Jedno z toho jsou tedy ty ekonomické dopady té jejich politiky, což tady opravdu musíme zdůraznit, že oni opravdu kritizovali ekonomické dopady neoliberalismu i vlastně předtím, než se do toho zapojila ta nová levice. Ale potom tady máme také vlastně, že oni ten druhý bod, ve kterém tady je tady ten rozpor s těmi liberály, tak to je, že oni vlastně jsou proti nějaké té modernizaci, proti třeba nesouhlasí s nimi v otázkách obecně lidských práv, ženská práva, práva sexuálních menšin a genderových menšin a takové multikulturalismus, že tady vlastně mají pocit, že východní Evropa je tady kolonizována v podstatě jako tím západem z hlediska i kultury, že tady je nějaký útok vlastně jiné kultury na tu naší kulturu. This can be seen also in the way they govern now. So obviously the news you're getting outside Poland is probably more about how they fight women, how they and women's rights, how they, I don't know, cut money for support for home violence, how they you know, oppose the European Union for no reason, but mainly in the question of accepting refugees in Poland. So this is one side of this story. But the other side is that the current government is launching a very eclectic economic program to which is not a liberal one, not really a liberal one, or it has liberal threats in it, but it also has like protectionist elements. Co teď vlastně tady nejspíš slyšíte o současné vládě vlastně PiS, tak jsou tady v médiích, určitě slycháváte o těch třeba útocích na ženy, o škrtech pro organizace zabývající se domácím násilím, o tom, jak vlastně současná polská vláda se staví proti Evropské unii, někdy v podstatě bezdůvodně, ale především tedy v otázkách uprchlíků, přijímání uprchlíků. Ale to je jenom jedna část toho, co oni dělají. Zároveň vlastně také zavádí takovou dost eklektickou ekonomickou politiku, která se nedá úplně označit za liberální. Jsou tam v tom liberální elementy, ale taky tam jsou elementy protekcionistické. The most prominent element of this politics, like this protectionist part of this politics, is the first they introduced for the first time in Polish history children benefits. So for every child after the first one, it's not for the first child, but for every child after, you get 120 euros per month. And it's like the first big program of redistribution, which has been happening in Poland until now. We only had cuts, like cuts. So for the general population, it's like a big change and a big shift of not only of their materials situation, also.
it cannot be, it must be said, it like has improved the material situation of families, of it improved, for example, the situation with child poverty in Poland dramatically. But it also changes like the paradigm of how politics can be done. And I'm not saying this to defend them, I'm just stating the facts. It is like this. Jedním z těchto protekcionistických opatření tak jsou příspěvky na děti, které doteď jsme vlastně v Polsku neviděli. Vždycky byly v sociální oblasti jenom škrty, samé škrty. A teď tedy vlastně rodina, nebo vlastně za dítě, ne první dítě, ale potom vlastně každé další dítě, tak za něj jsou příspěvky za každé dítě 120 eur na měsíc. Což tedy pro dost lidí dramaticky zlepšilo jejich materiální podmínky, velice zlepšila, nebo snížila dětská chudoba, míra dětské chudoby v Polsku. Ale taky, a tím nechci tady tím bránit PiS, ale toto opatření vlastně mění to jakoby politické paradigma, co se může dělat v politice. And the question is now how to build a left-wing movement, how to build left-wing politics, how to be left-wing in such a situation. It's new, like, you know, progressive left has been usually opposing the liberals. Normally, it is also the situation in the Western countries where we are, you know, where we are like trying to look for our examples and models. It has been like this also partly in the countries of the South. Like, so it's a situation we have to find our place in and act accordingly. And the main strategy, or even more than that, like we build our identity on saying we are the third pole. Like we are not sticking to any of these two poles which are there. We are trying to build a third one. It's a very hard task, but we don't see any other way around. This is what we must do. A co to tady vlastně znamená pro levici v Polsku? Levice v Polsku tradičně byla proti, nebo se stavila proti liberálům, proti liberalismu, což můžeme vidět i třeba v zemích jako na západě, o kterých třeba si někdy můžeme učit z hlediska prostě organizace, a také vlastně na jihu. A teď najednou si musíme najít své místo tady v této nově změněné politické situaci. A co my, na čem my tedy stavíme tu svou identitu, nebo ta naše strategie je, že my vlastně říkáme, my jsme ten třetí pol, my se jako nemáme nic společného ani s jedním z těch polů, které tady teď vidíte. My jsme vlastně ta třetí alternativa. The question is not how much time do you have to talk? I will maybe now try to present Razem a little bit more and talk about how we try to work, how we try to develop this, because we deal with many different problems and with many different challenges. I think challenges is a better word. On small scale and bigger scale, the biggest one I just presented. So this is this polarization of the public scene, which for a movement which doesn't want to stick to any of these two sides, it's very difficult because we are all the time accused of treason. Like not sticking, for example, now of not sticking with the liberals to oppose this our current government, which has, it's true, some, okay, it moves slightly towards authoritarian power,
And I'm saying this is my honest judgment. I don't think we have like authoritarian government right now. It's moving in this direction, and there is a panic among all other groups saying yes, we will end up miserable. So we need to build a common front against it. And we normally refuse, like Razin refuses to do it, so we're accused of treason. Takže teď tady něco vám asi představím trochu, nebo řeknu vám něco o Razem. My teď vlastně se v tom novém politickém klimatu nacházíme před mnoha výzvami. Tou jednou velkou výzvou je tedy to, že polarizace té veřejné sféry, toho veřejného prostoru, na vlastně dva póly, se kterými my nechceme mít nic společného. Takže my býváme vlastně o obviňování z nějaké zrady, tím, že se nechceme připojit ani k jednomu z těch subjektů. Máme tedy teď vládu, která má v sobě elementy, případně směřuje k nějakému autoritarismu, k autoritářství tedy. Já bych neřekla sama za sebe, že máme autoritářskou vládu, ale tím směrem se vlastně ta politika teď jako pohybuje. A protože mluví se tady o tom, že by se měla vytvořit nějaká jednotná fronta proti tomuto, nějaká společná fronta proti tomu autoritářství, ale to my jako Razem odmítáme udělat. A proto tady býváme potom obviňování vlastně ze zrady. It works also the other way around, but it's not that that important. We are sometimes encouraged to stick to the nationalistic right because they're doing like good things for the people, and so we should join them. So it's sometimes also a problem. A toto funguje samozřejmě i na té druhé straně. To není to tak důležité, ale někdy nám bývá vyčítáno, že se nespojujeme právě s tím nacionalistickým křídlem, které tedy údajně dělá prostě dobré, nebo dělá dobré věci pro ten lid. Takže to taky nám může být vyčítáno. This situation of polarization also forces a third player or makes its position very weak. Because this is the dynamic of politics, right? You either oppose something or support something, and people don't want to like get out of this game and say we don't want to play it anymore. We are now moving somewhere else. So we want a shift of rules and not play and not you know play further to win. Toto je tedy ty problém vlastně s polarizací politiky, že je těžké pro jakoukoliv třetí stranu se do tohoto procesu nějak zapojit. V politice jste vždycky buď pro něco nebo proti tomu. A je tedy těžké vlastně říkat, jako my děláme, my chceme vlastně, my jsme ani pro jedno z těch dvou možností, my chceme změnu těch pravidel, my nechceme jenom prostě se snažit vyhrát za každou cenu. So this is the major challenge. Then there is the challenge on the level of the left, because the post-communists are not dead. They're still active. The party is there. It has some money. It has prominent faces. And there are also initiatives on the like central left, let's say, so more to the center than we want to be, which can be kind of a, you know, it depends. Like this is one of the decision we have to make, one of the strategic questions we have to ask, like how to play also on the left. Like, do we need to form a left-wing coalition, or rather try to build our own movement to grow, to make it grow. The situation is very fluent for the moment. I think it will be more clear before the elections. Yes. To byl tady ten hlavní problém, kterému čelí Razem, ale ten další problém tedy je celkově jako levicové politické klima.
protože existují existuje tam pořád ta postkomunistická strana, ta vlastně není mrtvá ještě, pořád existuje, pořád má peníze, má známé tváře a také existují různé středolevicové iniciativy, nebo tady víc středové, než my chceme být. A teď je právě otázka, jestli chceme se spojovat s nimi a udělat nějakou koalici, nebo jestli chceme vlastně stavit své vlastní hnutí a nějak ho rozrůstat. A tato situace teď je hodně taková jakoby proměnlivá, ale vlastně před volbami se to nějak vyjasní. Předpokládám. And then there is this challenge on the level of organization as such. So how RASM is organized, maybe I'm moving to this to the very end, I hope it's can be still the right moment. So it's a democratic, it's a flat democratic movement. We modeled we model our structure and also our identity to a certain degree and our ideas, political ideas, very much on Podemos. It's organized in collectives, being in charge of different topics, areas, and so on. We have a collective leadership. We don't have one leader, but 9 people in the leadership. We're very much we're forming something between. Party. Okay, we are a party, but we are also a movement. So we intervene on local level in many local problems and deal with things which we feel need intervention. A ten tím dalším, tou další otázkou, kterou RASM řeší, je otázka čistě organizační. My RASM organizačně tedy je vlastně jako ploché hnutí, jo, plochá strana je horizontální, demokratická. Hodně z toho, jak se RASM organizuje, jsme převzali od španělské strany Podemos. Existují tam u nás vlastně různé kolektivy, které se specializují na různé oblasti. Máme kolektivní vedení, nevede nás jeden člověk, ale vlastně rada 9 lidí. A také jsme sice strana, ale zároveň jsme hnutí, které se zapojuje do různých lokálních problémů, do různých lokálních otázek. This needs an enormous amount of work and an enormous amount of time. And it's not that easy to maintain on constantly. We passed in the last elections. We passed the threshold of 3%, and according to the Polish law, we are funded. So we get money from the state, which makes us it makes it possible to be sustainable in a way. So we are able to have offices in different cities. We are able to pay now more or less 10 people a salary. We are able to refund travels and buy flags and transparents and print our documents. But it's not enough money to make to turn activism into paid jobs. Toto je tedy velice náročné časově a organizačně je velice těžké tuto strukturu udržet. V těchto posledních volbách jsme získali 3% hlasů, což znamená tedy v polském zákoně, že jsme teď dotováni státem jako strana. Takže si vlastně můžeme dovolit mít kanceláře ve městech některých, můžeme si dovolit platit vlastně 10 lidí, nebo platit jakoby profesionální zaměstnance. Můžeme si za to kupovat transparenty, vlajky, můžeme tisknout svoje materiály, můžeme
proplácet cestování. Ale vlastně toto neznamená, že jsme, nebo ani vlastně nemůže znamenat, že bychom z aktivismu udělali nějakou placenou práci. It's a huge challenge also to manage such an organization, to make people believe in the cause, even though they work very hard and are completely devoted and do their best and sacrifice a lot of time and also private money. And then if we, you know, it's not that the movement is like booming and now leading in the polls. It has its, sometimes we're above the 5% threshold, sometimes we're below the 5% threshold. There is no guarantee of success. The campaign will start in, we are now outside the campaigning period. But so we have to somehow mobilize, even though there is no fight going on, which is not always easy. And I think I must say I see it as a huge achievement that it's all done, and that all this immense work is being done, and that even though we have all sort of internal problems, the organization is actually growing, and we're making progress with gaining new people, new partners, organizations which are close to us, and that we are preparing to be a robust movement and a robust party for the next elections. Tady je samozřejmě těžké lidi přesvědčit, že aby vlastně toto, co děláme, stále věřili, protože lidé tomu tady věnují strašně moc svého času, energie, věnují tomu taky své vlastní peníze. A nedá se říct, že by razem nějak jako prostě jeho podpora nějak raketově stoupala. Někdy jsme nad těmi 5%, někdy jsme pod těmi 5%. Ale myslím, že je jako úžasné, že se vůbec jako daří tato organizace jako udržet, že se daří toto tempo nějak držet. Teďka jsme vlastně v období, kdy neprobíhá volební kampaň, což i vlastně samo o sobě je těžké v tomto období nějak budovat hnutí, nějak dělat politickou činnost jako strana. Ale připravujeme se vlastně na ty volby a aby jsme mohli potom vytvořit tedy nějaké opravdu mohutné hnutí. The perspective is now we in once the elections start, there will be four elections in a row, four elections within a year and a half, municipal elections, then European elections, then parliamentary elections, and in the very end, presidential elections. So there is a marathon, a political marathon in front of us, and we are aware of it. We need to save our energy and time, time we cannot really save, but energy and resources, like money, first of all, for this campaign, to succeed, and by succeeding I mean entering the parliament. This is the success I think is crucial, because if it doesn't happen, it can be difficult to maintain such a movement for four more years after not achieving this goal, so after not progressing in what we are doing. So we know the risk, and we're hoping of Až tedy budou volby, nebo za ten rok a půl, kdy začnou volby, tak bude několik voleb hned po sobě. Za ty dva a půl roku, až začnou volby, tak bude několik voleb, budou vlastně čtyři volby v období roku a půl. Budou komunální volby, budou evropské volby, budou parlamentální volby a nakonec prezidentské volby.
A takže my si musíme zároveň s tím pořád nějak udržet tu organizaci, musíme si trochu šetřit naši energii a šetřit si hlavně třeba ty peníze na tento politický maraton. A to, co je tedy naším cílem, je dostat se do parlamentu v tomto období. Protože myslím, že bylo by velice těžké udržet naše hnutí, nebo udržet nějaké hnutí 4 další roky, pokud bychom se do parlamentu nedostali. Takže toto je náš cíl a doufáme, že ho dosáhneme. Děkuji.